Takže za lidi, tady je Pit Hunter, vítám vás u našeho prvního dílu z klasického Tekitu na 1.6.4. Jak jsem říkal vlastně už předchozím zaklínači v neděli, takže bychom mohli začít natáčet zase nějaký Minecraft. Ještě jsem v tu chvíli nevěděl, který to bude teda modpack, ale nakonec jsem se rozhodl, hele, nenatáčel jsem ještě nikdy Tekit. Nebudeme to, řekněme, řešit jako skrz nějaký Futurecraft a tak dále, což je hodně podobný, akorát je to teda, když to tak řeknu, o nějaký módy obsáhlejší. Ale řekl jsem si, bude to takový jednodušší, jak se říká, v jednoduchosti je krása. Nebudem to nějak zbytečně okecávat. Jediný, co by mě zajímalo, já si tam dal, že chci nějakou původní čestku, aby tady byla. Aby jsme nezačínali úplně od nuly. A já ji tady nikde nevidím. Tak asi bude muset. Tak si tady natěžíme dřevínko. Třeba tady postupně najdeme i nějakou tu čestku, myslím jako. Doufám, že to moc neřve, jako stáhnul jsem zvuky, takže by to mělo být snad ideální, ale uvidíme. Ty, ale fakt by mě zajímalo, kde je ta čestka. Přitom tady, ale kokobín si vemu, ale už ji vidím. Výborně, nebudem muset začínat od nuly, co pak nám vypadne. Byl jsem tak jako natěšený, že jsem ani neřešil skin, takže zatím mám obyčejný, ale to je asi zatím jedno, na čem budeme hrát. Vy se mě hodíte, holky, tak potřebujeme nějakou vlnu na večer a rovnou i nějaký šutry. Hele, tady jsou ty pojiznující vody. Ale tamhle zrovna papání, ale nejdřív si potřebujeme natěžit nějaký šutrásky, aby jsme mohli vytvořit nástroje. Takže tady máme nějaký šutry. Aha, tam mi zaskrývl. Dobře. Tamhle. Je, nazdar kámo, ty si klidně bouchni. Tak. Já tohle asi teďka těžit nebudu. Třeba si udělat crafting table, aspoň kamenný nástroje. Ono i tak, jakoby v tom taky tu jde dělat spousta věcí. Navedem si nějaký přístroje a bude to super duper na to ulehčení práce. Hlavně co se mně líbí, že tady je filler. Akverina. To je prostě takovej ten základ, co jsem chtěl do toho techniku. Nebo takhle, když už máme technický mod, tak aby tam byly tyhle ty přístroje. Jo, dobře. Ještě uděláme nějaký styky. Takhle. Hele, není tady Paxo? Myslím, že ne, ale bylo mi, to bylo takhle. Dobrý, nic se neděje. Kde je? Se mi asi jenom zdálo, že je tady někde. To bude někde dole. Takhle. A takhle. No,
byl někde tady, si myslím. Akorát jak nevylejzá na sluníčko, tak... Teď mě vidíte nic, já vím. Jo, ale já jsem ho viděl. Už vím, co jsem tam zapomněl udělat, když jsem začal. To uděláme hnedka teda. Moody takhle. Bright. To je lepší. Vy stejně nic nevidíte, ale já už aspoň něco vidím. Já stejně budu pak používat torče, takže... To zase samozřejmě neřeším, ale i tak tam necháme ten jas na maximum. Něco, teď jsem chtěl říct, že tam něco vyběhne a sestřelí mě to. Výborně. Ale tamhle jde. Kuk jeden. Ne. Uf. Omlouvám se, jestli nic nevidíte. Ale oni tady asi budou mít nějaký spawner, protože tady jde další. Au. Tak co? Říkám, omlouvám se teďkon, protože já jsem tady viděl, zase tam je další, tam byl nějaký spawner, to mě neříkej. Tady se prokopem, pustíme tam světlo. Jestli tady bude další. Není. Já jsem chtěl jenom tady to železo nakopat, víte. Nevíte, protože hovno vidíte. Je, ale ne, nebudu to riskovat. Jako spolu s jedním srdíčkem, to fakt. Jo, teď mě bouchne creeper do zad a bude vymalována. Čau, puťko. Ne, potřebujeme kravičky. My jsme si pak udělali i nějaký backpack, ty. Backpack. Co to bylo? Jo, se mně zdálo, že jedna byla nějaká jiná. Hele. Indian, prostřílený. Ale jsem si ani nevšiml, že tam je tahle funkce, když něco seberete, že to skočí. Jo a jo. Jako co sbíráte tamhle dolů. Pravo. Tak, tady si dáme toho více, no. Přece jenom. Máme ještě, jo, máme nějaký kamen. Jsme udělali pec. Máme ještě jedna kravička. Ve sněžném biomu upřímně bydlet nechci. Ale připravíme se na noc, protože už se chystá. Dáme jo. Dáme vypalovat. A uděláme postýlku. A jdeme spinkat. Nástě se vyspinkáme. Tak. Tady si zase seberem. Tady si dáme papu, ať se nám doplní životy. Přeším, jestli tady je. Jo, tamhle nějaký, ale to je asi biomem jenom jako jiný strom. Jo, ale těch modů tady je celkem dost, já si myslím, že něco přes stovku. Hlavně mně se strašně líbí jako ty přes tanky, jakoby dávat si tam nějak tu lávu a zásobovat se doma a tak dále. Na to se úplně těším. Na to se fakt strašně těším, no. Já dělám, jak kdybych nehrál Minecraft 100 let, jo.
ještě nějaký jednopapů, co se nám tady z toho vypálí. Případně tam dáme jenom jako pojistku, dobrý, to se vypálí. A seberem to. A kudy půjdem, drahý brachu? Čím se dělá mapa, jo, tímhle? Čím bysme mohli? Tam je džungle. Jako nic tady teďka momentálně nevidím. Jenom maso. Ale potřebujeme za prvý maso. A za druhý potřebujeme si udělat ten, což uděláme hned. Jo, ještě. Ty, proč to skáče tam? Ještě si necháme vypálit železo. A uděláme si batůžek. Přemýšlím, jestli šel udělat jako žlutej, že bychom rovnou využili. No. Dobro, už tam si dáme nějaké věci, co teďka momentálně stejně nevyužijem. A, jenom ať máme volný inventář trošku. Tak, ještě si uděláme Iron Pickaxe, jeden. Takhle. Takhle. Kuchnem si tady kravičky. Já vím, že ty začátky jsou vždycky takový nudný, ale budu se snažit, aby byly aspoň trošku zábavnější. Celkově, aby jsme si to užili. A tady je všude tyjo lední biom. Nešel jsem jinak podle žádného seedu, jen tak jsem si prostě náhodně nechal něco vygenerovat. A nechci ani teďko jako by dávat žádný seed, ale tam je něco divného. Tam je něco divného. Nespadnem doufám do té vody. Jo, to je modrý strom. Tyjo. To musím mít na zahradě pak. No, ono se nepadají ty saplingy. Nebo co? On tady je tří. On tady je tří kapitátor, tyjo. Ty krása, tak to je bomba. To je modpack, který nesmí chybět. O, tak to jsem rád ještě víc. Ale tamhle nějaká ta brána. Dvojnej dimenze. Ale tu stejně teďka nepotřebuju. Ani nechci. Hele, tamhle zelený strom. A bílej strom. Uděláme si barevný ten sad. Je možný, že tenhle první díl bude trošku delší, jde mě o to, aby jsme se aspoň zabydlili a... Ježíš, touhle s tou sekirou to jde tak pomalu. Pomalu, ale jistě. Ale tenhle ten zelený musím mít. To je jak z klasické vanily. Co byla ještě? Já nevím, jestli si to ještě pamatujete. Já vím, že když to začalo, už se to rozjíždělo, tak to byl boom. A já jsem měl i dokonce ne žádnej varezácký, ale měl jsem dokonce koupenej nahrátou demo verzi. A ta byla vždycky asi na třeba hoďku nebo na kolik. Prostě to fungovalo jenom chviličku. A já vím, že do té doby jsem vždycky jakože pařil, co to šlo, o 106.
A pak když to skončilo, tak jsem byl vždycky naštvaný. Začínal jsem znova. To si pamatuju, no. A tam to bylo vyloženě opravdu ještě úplně holej Minecraft. Ty přemýšlím, jestli tam vůbec byly jako životy, teda životy jako ty, jídlo nebo něco, nevím, vím, že to bylo strašně ořezaný, že teď už je to propracovaný, jo, oproti tomu, ale to už si někdo samozřejmě ani třeba nepamatujete, jo, ale opravdu, hele, jednu dýni si vemem, nebo dvě. Ať máme, když bychom pak chtěli udělat, kdybychom pak chtěli udělat nějakou farmu na ně. Ty, ale už mě štve, že nemůžeme najít žádný místečko. Hele, tam má nějaká sopka nebo co. Jo, sopka. Tam by mohly být jako to. Vzácný šutry. Nepřeneším, jestli to tak mají tady, jo, i ale. No dobře, není to úplně nějaký echt, ale počkej, je to ten. Je to tenhle ten šutr, ne? Ten. Jo, basalt. To je vončo. To je vončo, milá tončo. No, budeme trošičku realisti, a co když se to tady načte, tak si dáme waypoint někde trošku mimo. Race minimap, dead point, ten si zapnem teda. A čím to bylo? Bčko. Ty krás, M, waypoint. Sopka. Jelikož je to sopka, tak ji dáme trošku do červená, ne? Nevím, jestli si tady dá i nějak jako portovat na ně. Možná, že to nějakým způsobem jde, ale no, to budeme řešit někdy jindy. Nebo stáhneme třeba i jinou mapu, ale a tady je zase džungle. A já nechci džungli. Ty jo, tady je nějaká roklinka. Je, čo pavoučku. Tebe teďka nepotřebuju zrovna. Ale želízko se hodí vždycky. Si rovnou natěžím. No ale marble. Se do toho zase dostávám, ty. Musíme najít nějaký pěkný místo, ty, na zabydlení. Nechci zase, aby se prvních 10 dílů jmenovalo Na cestách. Když to tak řeknu. Mě skočí za krk. Abych mohl to předpovídat. Úplně čekal. Když jeden, ale ono jsme byli jakoby v tom relativně jako v podzemí, no. Když to tak řeknu. Ty jo, se to fakt nelíbí tady. Hele, další barevný strom. Ne, nebudem uchylný na ty, na barevný stromy. Ale přemýšlím, ty, kdybychom se zapíchli, zabydleli. A nebo jo, fakt, že bychom třeba bydleli v tom zimním biomu. A udělali si to.
Udělali si nějakou horskou chatu. Ještě teda. Dobře. Takhle. Budem se muset vyspínkat za chvíli zase, ale... Tak budem muset... Ale fialový strom, ale ten musím mít. Ten musím mít teda. Ne, to je zase modrý. To bylo jenom na tom sluníčku. Tak se vyspínkáme. Kdyby první díl měl trvat hodinu, jo, prostě najdem nějaký místo, kde se zabydlíme. A chtěl bych jako někde v okolí té sopky, kde jsme byli. To bych chtěl někde na přelom, jako napříč, já nevím, třech biomů, nebo... To jsem si teda měl jako dát, najít podle seedu, jo, ale... Zase to nebude takový, že budu hnedka vědět, kde co je. Takhle to nevíme. Všude jsem stavěl vždycky hrady, teďka nechci teda hrad plně stavět. Spíš bych šel do nějakého třeba baráčku a udělat si nějakou laborku a takový. Nebo uvidíme, co vytvoříme. Tady nějaký velký ty, tam by se pak mohly udělat i větrné turbíny a takovýhle. No uvidíme, vylezeme tady nahoru. Rozhlídneme se. Jestli tady v okolí něco není, kde bychom mohli to zapíchnout. A nevím, doufám, že vám tam ta hudba nehraje zas tak nahlas. Ale co se tak koukám jako zvuk plochy, tak není zas tak silný, což je dobře. Tamhle je zelený stromeček. Tu. Tady ne. Spíš zkusíme jít zase tamhle někde. Teď se mě to laglo. Tady třeba tady bude nějaký jiný biom. Já pak budu litovat toho, že jsem si tam tu chajdu neudělal někde jinde. No teda asi existují nějaký programy, jak to přehodit ten baráček, ale to zas jsme někde jinde. Asi to bude muset zapíchnout opravdu někde v tom zimním biomu. Ty, já jsem měl jednu oblíbenou mapu, kde jste si mohli jakoby kouknout, otevřít si to a pak myší jezdit a najít si prostě nějaký. Najít si nějaký bod, tam se klidně i teleportovat a jako fakt to měli pěkně udělaný, no. Ne, tady je už zase džungle jenom. Není tady jiný biom, tady je džungle a zimní.
No jo, tak. Já to zkusím ještě jednu věc. A to projít jenom takhle tou džunglí třeba kousek. Než se to opravdu zabydlíme někde tady. A zjistíme, že tady je nějaký plac, kde by se dalo zabydlet jako i hnedka třeba za džunglí, že jo? Tady nějaký jezero. Nějaký jezírko tady máme. No, jezírko trošku větší. Ale nevidím tady nic blízko. Já jsem myslel, jako kdyby to bylo hnedka třeba za tím jezírkem nebo něco. Ale ne. No, tak to zapíchneme někde to. Někde ve sněžném biomu začneme stavět. Ne zas tak daleko od sopky. Ne zas tak daleko od džungle. Možná někde poblíž nějaké hory nebo něco, ať si tam případně můžeme navíst ty větrné turbíny. Už budu uvažovat do budoucna. Jo, jako opravdu někde tady, spíš na téhle straně. No, enderčorka. Přemýšlím, od čeho byly ty brány. Tam ty, co tam byla ta nahoře. No já to ještě, já to teďka střihnu. Prolítnu, proběhnu to tady ještě to. Neprolítnu, protože nemám to. Proběhnu to tady kolem. Jestli fakt nenajdu nějaký místo lepší. A kdyby ne, tak to opravdu někde zapíchneme tady dost, ať se nezdržujeme tím, že tady budeme 2 hodiny něco hledat. Takže hned jsem tu. Tak, jsem zpět. Vidíte, že v úplně jiném biomu. A to v písečném biomu. Ale upřímně se mě to dost zalíbilo, protože za prvý. Ušel jsem docela dost velkou vzdálenost, když se podíváte. Tak ta sopka je nějakých 1500 metrů. Ale podívejte se ty ropy, co tady je všude kolem. Tady je další sopka. Tady je vesnice. Tam někde tím směrem, tam je temple, že jo, ten písečný. Je tady poblíž džungle a tam je asi 10 nebo já nevím kolik těch templů, těch... v džungli. Tam jsou bažiny a tam je ten ledový biom, takže jako na přelomu nějakých cca dokonce 1, 2, 3, 4, 4 biomů. A začal bych stavět klidně někde i tady. Jo, vím, že jsem původně říkal nějakou chatu v horách, ale klidně bych to píchnul i někde tady. Udělali bychom tady nějaký náš palácek. Neříkám jako hrad, že budeme zase stavět jako vždycky, ale nějaký dům.
Tak. Jo, podívejte se to neskutečné množství té ropy. A hlavně podívejte se, co mám. Mám červený další a fialový. Tak, asi bych to opravdu píchnul tady. Tady bychom stěžili vlastně tohleto. Ale nejdřív se teda mrkneme. Já si sem naházím ty barevné stromy, stejně ty stromy teďka nepotřebovat nebudu. Teďka bych se zabydlel zatím někde. Jak je složitý udělat ten filler? Jo. No není to zase tak složitý teda. No jo, ale potřebujeme kabely, elektrárnu, že úplně jednoduchý to taky nebude. Jo, že ten by nám pomohl, když tak ke stavění, jo. Jo, a tady když tak ještě jako mimochodem, ty vole, tak to jsem ani neviděl předtím. Taková rokle tady, tak to je bomba tohleto místo, to se mně fakt jako líbí. A udělal bych to něco na způsob, ten náš barát na způsob jako kobaldu, co je z té sopky a klidně jako marble, se to myslím jmenuje, to je zase to bílý, tohle. Marble. Jo, klidně jako něco v těchto z těch dvou smyslech to udělat. V té kombinaci černé bílé by to mohlo vypadat fakt dost pěkně. No. Tady bychom mohli teda udělat nějakou naši základničku. Já tady udělám takhle máme postel. Furnace, crafting. Předěláme nějaký dřevo ještě. Chestu. Tam naházíme věci. Jo, potřebuji ještě tohle si vzít. A uděláme jednu lopatu. Jo, jinak budeme končit, jo, protože zase to už natáčíme docela dlouho. Já to klidně třeba do příštího dílu zatím připravím, nebo uvidíme, když tak, jestli budu připravovat teďkon už, nebo až v příštím díle, to uvidíte v příštím díle. A já tady dám ještě přepalovat tyhle ty věci. Jo, už já si myslím, že ještě, že jsem šel hledat, protože opravdu našel jsem to, co jsme potřebovali. Tak jo, já doufám, že se vám tento díl líbil, určitě budu pro vás točit dál a mějte se jak jinak než krásně, sledujte mě na YouTube, nezapomeňte dát odběr, na Facebooku, tam se dozvíte nějaké novinky a nově i teďkon docela, nebo nově, už nějakou chvilku tam jsem, ale i na TikToku. Přidávám tam videa. Všechno budete mít v odkazu. Tak jo, mějte se krásně a čus čus.